zase branku, vítejte. Spravedlnost, tak se na to vrhneme, co je na to? Hele, jsme zpátky, teďka menší odmlka, protože jsme museli trošku s daťákem šachovat Last of Us, ale vítejte zpátky. A víte co, i přes menší zpoždění, ono ty spravedlnosti nakonec nikdo neuteče. A když říkám spravedlnost, tak samozřejmě myslím zase přílišná policejní brutalita a korupce. Hele, tohle je hromada odpadu. Jako není to hromada odpadu. Ale tak částečně to je hromada odpadu. Je pravda, že to laserový mířítko na brokovnice není úplně nejhorší. Problém je, že to je všechno drahý. Jsem rád, že ty videohry nám pomáhají utíct od reálného světa v tom ohledu. Že stejně jako v reálném světě, i v těch videohrách si nemůžeme nic dovolit, protože máme hluboko do kapsy. OK. Dvě stovky. Ale další slot na předmět a dva body zdraví. To je šílený. A navíc to automaticky nahradí všechny kusy brnění, nejenom jeden. OK, vím na co si slíme. Vím na co budeme skrblit naše kredity. Tak jo. Hele. Náš chlapík Verge je na tom špatně. Ale bude na tom dobře. Ale ještě chvilku to potrvá, chvilku na tom bude špatně, OK? To znamená. Pokročilý zásobník, minus dva nepokoje, 50 intelu, ten upgrade do vestičky, 25 intelu. Hele, to znamená, tady to musíme zmrazit jo, tady to je špatný, tady se to musí trošku uklidnit. Karanténa, jak říkám, jsem rád, že ty videohry nám pomáhají utíct od toho reálného světa. A myslím, že tohle zní jako dobrá investice, tady stejně žádný nepokoje nejsou, takže pojďme to trošku uklidnit tady jo, pojďme to trošku spacifikovat. Musíme eliminovat dealera. OK, aspoň to zní, že to není další evakuace. Protože víte co, ty evakuační mi se mě můžou tak trošku víc na moje zatracený záda. Tohle vypadá solidně. Jenom tork, ještě musíme něco tady naházet tobě a budeme na tom fajn. To znamená... průlomovku... Čerap má... tu nálož. Terminal má ten analyzer. Který v polovině případu pořád nešel použít, ale dejme tomu. Komotra má to vyřazení zbraní, to znamená Tork může mít tu kartu, proč ne? Motylňák, definitivně někdo potřebuje motylňák. Protože, jako hele jo, já nejsem žádný XCOM expert, jak říkám, já nemám největší pojetí, co dělám, já jenom klikám na postavičky a směju se tomu, co se děje. Ale tohle je poněkud šílený. To znamená motylňák a... Můžeme ti něco šoupnout sem? Ne. OK. Nic kupovat ani nebudeme, protože víte jak. Ten 200 kreditový upgrade zní docela dobře, ale má menší problém. A to sice, že stojí 200 kreditů. Ale chlapče, ty tu lékárničku moc nepotřebuji, si všímám. A uděláme to teda takhle. Dobře. Já jenom jsem vždycky nervózní, jo, protože tohle je taková skvělá příležitost na to, abych byl zase blbej vůl a něco totálně důležitýho minul. Důležitý, teda obtížný, jeden průlom, jedno setkání. Pojďme na to. Jsem trošku nervózní, že jsme bez mýho sektoidího pusího chlapce. Mimochodem, mám sen a vypadá nějak takhle. We beat the hostiles to our VIP. Prep the evac. OK. Tohle totálně vypadá jako... Podívejte se na ten minimalistický design těch hádám post-adventáckých kontejnerů. Jako hele, Advent možná chtěl zotročit naši rasu, jo. Advent tak možná jako z nás chtěl všechny ze všech udělat otroky. Ale nemůžeme říct, že neměli pěkný designéry. Tohle vypadá totálně jako XCOM 2 mapa, čověče. Poslední jednotka, která projde těmahle dveřma, tímhle vchodem, bude mít po zbytek setkání plus jedno brnění. A to by měla být Komotra, jelikož má nejmín zdraví. Jako Verge, on má tu levitaci. A ta levitace je poměrně dobrá.
Takže, jelikož budeme mít nejspíš nějakou agresi hnedka do začátku, jak si nejsem jistý, jak tomu přistoupit, ale jak víte co, hold, občas člověk musí schytat trošku olova do toho frňáku, no ne? Tork. Tork? Tork? Kmotra. Kmotra musí jít poslední, až získá ten bonus. Hele, Čerap půjde první. Počkej, Čerabe, běž pryč. Čerap půjde první, protože on má tu schopnost, že při tom průlomu může schytat všechno poškození. Potom půjde... Ježiš Tork, co jsi měla ty? Ty jsi taky měla nějakou schopnost během toho průlomu, viď? Ty hadice. Terminal a Kmotra jako poslední, OK. To znamená... Ono je potřeba, aby byli v určitý pozici, že jo? Aby třeba byli první nebo druhý, aby mohli házet tyhle kraviny. Čerabe, hele, běž ještě chvilku pryč, chlapče můj. Terminal, když tě dám jako první. Tak to pořád nemůžeš použít. Pamatujete si, jak jsem před dvouma minutama říkal, že klikám na barevné ikonky a nemám ponětí, co se děje? OK, dobře. Tím pádem. OK, dobře. Jak myslíte? Tak prostě ne. XCOM prostě řekl, že nebudou speciální věci, tak nebudou speciální věci. To znamená Tork. Čerap. Ne. Čerap. Tork. Terminal. Kmotra. OK. Zabralo to jenom půl hodiny, ale jsme tady. Chlapče můj. Máme jednoho agresivního prevíta. OK. A tak víš co? Proč ne? Sežereš od té hadice tu dávku. Což opět, v některých institucích za tohle musíte platit, takže... Ty by si s Čerabenem měl vůbec na co stěžovat. Koho trávíme? Kdo bude otravnej, co? Nějaký otrava. OK. To znamená... Tork, dej mu malý toxický pozdrav. Skrz ty billboardy, ale proč ne? XCOM, ne XCOM. Jo no. A Terminal. Já myslím, že můžeš pokračovat, ale... Tak dejme tomu. Neříkám, že jsi nemohl pokračovat o něco líp, ale dejme tomu. Kmotro, prosím. Díky. OK. XCOM je tady prevíti. Nebo Chimera je tady prevíti. Přišli jsme si pro vaše plakáty, aby jsme si mohli vyzdobit naše headquarters. To víte, ono v tom skladišti je to takový prázdný. Je to takový depresivní, polovina našich vojáků nemá ani zatracený boty. Nebo polovina našich cajtů nemá ani boty. Čerab, VIP, bla. OK. Čerabe. Takže, náš první tak jasný, OK? Náš první tak je jasný, OK? Náš druhý tak už není tak jasný, ale já jsem si jistý, že něco vykoumáme. Trojka, pětka, osmička. Trojka, pětka, osmička. Čerabe. Vykopni jim prosím tě ty zbraně z provozu. Čerabe, neříkej mi, že netrefíš tu pětku. Čerabe, prosím tě. Neříkej mi, že netrefíš tu pětku, chlapče můj. Podívej, já jsem si tě začal hodně oblivovat, dneska si to teďka. A můžeme ho udělat alternativu, no. Takže tady prostě není situace, jak trefíme tři jednotky, že ne? To je paráda. To je paráda, člověče. Tak ho trefíme jenom dvě jednotky, no. Protože já nemyslím, že Čerabe, ty odsaď nic teďka nezmůžeš, vejď. Tak dobře. Jako trefíme tu trojku, která jde po nás, no tak jako... Ty jsi osmička, to znamená, ty budeš táhnout dřív než ten legionář. Tak jo, takhle no, ale jako radost z toho nemám. Grenade out. Ču, boom, je to tam.
Ale chlape, já myslím, že můžeš prostě jít na ty největší šance. Nebo taky ne, ale čerabe. A jaký pravda, víš co? Nedovolil by ti někdo říkal, co máš dělat. Když prostě nechceš, tak nechceš, já to chápu. Ale věřím, čerabe, já to chápu víc než dost. Tohle zatracený auto se mě směje do ksichtu, jo, jen tak mezi náma. Podřeb. Mimochodem, minulé můj plán nebyl celou epizodu mluvit o 90 dnech do svatby, jo, a jenom jsem se nechal tak trošku uníst. Já nechci říkat, že jsem závislý na pitomí reality show, jo, ale tak trošku jsem závislý na pitomí reality show. A víte co, já bych se omluvil, ale ničeho nelituju. Tork, hele. Ty máš ten buzzmek, který působí, že tady to tvoje buzzmekování působí víc buzzmek poškození, viď? Pak tamhle legionář. Kdyby tady nebyly ty civilové, jak bychom mohli to auto vyhodit dolů, to a bylo by to paráda. Ale to pak přijedeme domů a zase nám budou nadávat. Chiméro, jak jste si mohli dovolit jen tak ze srandy dolů tu vyhodit dva civily, no ježíš, no. Tork. To znamená, podívej se na to, jo. Jsem rád, že jsem se na začátku myslel, že to nebude další evakuace a nakonec to je další evakuace, to je paráda. Já myslím, že my musíme začít být agresivnější, jo, v těchto misích. Místo toho, aby jsme se snažili proběhnout. A utíct s tím nepřátelům. Tak musíme tohle všechno vyvraždit dřív, než začnou přicházet ty posily. To znamená, hele, pojďme začít vraždit. A opět. Protože já přemýšlím, jestli ten montilní bazmek dát k motře a prostě jít kupředu a začít tu paseku oblíbenou páchat. A nebo dát čerabovi a začít rozdělovat štíty, víte? Dej to komotře. Thor, prosím tě. Zbav nás tý dvojky. On je moc daleko, viď? To je paráda. To je paráda, Tork. To je prostá paráda. Tak tím pádem, ty nás nejspíš zbavíš pětky nebo šestky. Ten paladin je upřímně větší hrozba pro mě. A komotro, ty můžeš někoho ventilovat. 100% na zásah. Garantovaný, že zničíš krytí. To je jako extrémně solidní, víš to, komotro? Stojí to tři náboje v zásobníku, no, ale je to poměrně solidní a kvůli tomu jsme ti taky dávali ten rozšířený zásobník, víš? To znamená, podívej. Jako jaká je šance, že nás bavíš to legionáře? 1, 2, 3, 4, 5, 6 plus štít. Ty máš 6 až 10, tady by něco mohlo jako proběhnout, komotro, co myslíš? Já si myslím, děkuju. Jo, agrese je naše moto. Podobně jako u reální policie. To znamená, Tork, ty nás zbavíš. Ty pětky. Jen do toho. lidi chtějí tak strašně ojet toho hada. A je to tam? Turn middle. Oni si nedělali legraci, když říkali, že to Torkino, Torčino, Tortellini, Torčino, že to Torčino svíjení bude účinnější, teda tady si někdo, tady někdo nežartoval, tady to někdo myslel smrtelně vážně. Můžeme někoho posunout dolů v prioritě. Můžeme dát spojence akci. A my tu akci dáme čeraboj, OK. Protože začneme rozdělovat ty štíty. Začneme rozdělovat ty štíty, protože ačkoliv zatím to není problém. Tak v nich ty posily přijdou. Věřte mě, že ty posily přijdou, OK? Tak, terminal. Následovně. Hmm.
Tak na co koukáme, co? Na jaký filmy tady čumíme, co? Tohle je o nějaký lodi, která jela na moře a nechala se chytit velkou potvorou. To je skvělý. Jsem rád, že jsme v budoucnosti, ale jediný filmy, který ukážeme vyrobit, jsou 58. remakey Čelistí. To je výborný, hele. Jsem rád, že jsme kreativně nad něj v té budoucnosti. Ale to je výborný normálně. Opět, jsem rád, že nám ty videohry pomáhají utíct do toho reálného světa. Taky jsem rád, že Terminal pořádně nezasáhla. 3 dostupný akce, k motroty ze Šílera. Kdyby tam nebyl ten blbej civil, jo? I když, on to možná nebude problém, a pamatujte, granáty jsou zadarmo. On to možná nebude problém. Agrese, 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 jedeme. Jo, protože nechci nic slyšet o těch posilách. Když XCOM na mě hodlá házat tady ty blbý koridory smrti, tak víte co, tak já tam tu smrt přinesu. Tak, to by byly drsňácký keci, než to schytám do ksichtu, OK. To znamená, kontro. Prosím tě. Kumotro. Prosím tě. Podívej se na tohle, jo. Dej team up čerabovi. Začneme rozdělovat ty blbý štíty, OK? Já chci být připravený na ty zatracený posily. Já nemůžu věřit, tak jsem si myslel, že čerab je slabá jednotka. Já nemůžu věřit, jaký strašný idiot jsem byl. Jaký strašný pitomec jsem byl, když jsem si myslel, že čerab není absolutně šílený. Ale já vám povím, jak to bude první. A tomu je 5 let, jo, OK. Většina dětí, kterým je 5 let, se neumí ani podepsat, blbí idioti. Jo, jim dáte omalovánku do rukou a oni nedokážou těma barvičkama ani zůstat uvnitř těch čar, jo. Oni přetahujou, oni nedokážou pořádně vybarvit čtvereček. Čeráb tady rozdává štíty a zachrání naše jednotky. Je mu 5 let, OK. To je šílený. Komotra půjde někam sem, odpráskne bruzra. Čeráb najednou během jeho dalšího tahu rozdá nějaký štít, odpráskne háďátko. Easy. Easy. Jsem si jistý, že XCOM si pro nás nepřipraví žádný překvápko. No, on je to takový problém. Aby Kmotra měla přímý zásah na toho bruzra, tak jelikož on má krytí zleva i zprava, tak ona musí být přímo v jeho lajně, to znamená tady, nebo tady. Když bude tady, tak vůči ní, on ten bruzer bude v krytí. Jo, tady to můžete vidět, jak to problikává žluto červeně, jo. Tady vůči němu bude v krytí. Tady bude flank. Tady bude v krytí. Takže Kmotro, pojď sem. Říkám, všechno tohle musíme zlikvidovat, než přijdu ty posily, OK? Pokud něco potřebujeme, tak to je být v té zatracené kontrole. OK. Stane se, je to jeden z těch důvodů, proč jsme rozdávali ty štíty. Čerabe. Když už jsme u toho rozdávání těch štítů. Tork. Jo, hele. Sypeme to, OK? Ho, čerabe, ty jsi šílenej. Tím pádem dorazíš toho bruzra. Je to větší hrozba než to háďátko. To je docela ale bullshit teda, co? To je ale docela teda hromada kravin, že ono to vezme ten štít. A pořád jí to sváže. To je nehorázný. OK, teď máme hodně tahů. OK, chlape, ty utíkej, prosím tě, v tom tvým mutonským zeleným svetříku, na který by Bradford byl hrdý. Já jsem si jistý, že v tom jsou jakýsi protokolový potíže, jo, že to jen tak lehký není. Ale já nechápu, proč těm civilům prostě nemůžeme dát tu nabitou bouchačku. V životě se přeci nestala žádná nehoda, když jste neskušenému člověku dali bouchačku do ruky, no ne? Tork, postarej se o tenhle problém, prosím tě. 5 bodů poškození, to je šílený! Já jsem čekal, že to třeba ze 2 stoupne na 3, jo, ne, že to ze 2 stoupne na 5. Tak jo, hele.
Máš právo nevypovídat. Tvoje ponožka bude zabavená a věnovaná Tork. A je to tam. Tak jo, jsme pod kontrolou, OK, skvělý. Tohle bude nová strategie na všechny ty evakuační mise. Tak kudy přijdete vy, parchanti? Kudy přijdete vy, prevíti? Samozřejmě úplně opačným a koncem a tý mapy, to je výborný. To je výborný. To znamená, hele, Kmotro. Pojďme to dostat pod kontrolou, OK? A zároveň teďko přijde ten bod, kde začneme, musíme pamatovat na to, že Kmotra má vzal jsem nikoho jenom jeden bazmek. Ale teďka právě přijde ten bod, kde chceme začít se posouvat i kupředu, OK? Naše štítová ekonomika vypadá docela dobře, mohli bychom to ale zlepšit. Opět Kmotra má nejméně zdraví, takže tam to je takový logický, si myslím. Dva šmejdi, to by mohlo jít. To by mohlo jít, Kor, když začínáme takhle pěkně. VIP má štít, jo, tam nemám žádný problémy. Podívejte se na ní, to je hromada svalstva. Upřímně, pokud nevydrží jednu ránu, tak si to zaslouží. Tak. Kdybychom zlikvidovali oba, tak by to bylo výborný. Když zlikvidujeme jedno z nich, tak já budu spokojený. Jo, protože říkám, chci být aspoň pod nějakou tou zatracenou kontrolou. Tor, padej sem. Potom táhne dvojka, viď. Ty ho teď nevidíš. To je paráda, Tork. Jeden z důvodů, proč jsme rozdávali ty štíty. A Tork, to jsme trošku zvorali. No je, no, tak to mi něco zvoral, není to poprvé, hele, nebuďte všichni tak připraveni, nebuďte všichni tak překvapení. To znamená preparace, ať táhneš ho něco dřív. Yep. Naše štítová ekonomika trošku trpí, ale víte co, čerob na tom bude profitovat. Můj elektrický chlapec. Terminal. Uvidíš ho odsaď? Uvidíš jo, musíš ho odsaď vidět. Jo, malý krůčky kupředu, malý krůčky. To je ono? Tak to má vypadat? Kmotro. Malý krůčky. Říkám, sundali jsme jedno, s tím jsem relativně spokojený. S tím nemám velký problémy. Chudák hadice. Opět naše štítová ekonomika trošku trpí, budeme do ní muset trošku investovat. Tork, malý krůčky kupředu, malý krůčky. Nebojte, ty máš ty civily zachránit, ne? Je tady jako, vím říkat, že to jsou malí zbabělci. Že se mají buď to krčit, nebo utíct. Tak to nefunguje, Tork, je pravda. Je pravda, že já jsem si tu policejní brutalitu docela užíval, takže bych neměl říkat, že možná jsme tady ti dobrý chlapci, jo, ale... Takhle, my tady nejsme, to je šílený mimochodem tohle. My tady nejsme ty dobrý chlapci, my tady jsme ty chlapci. A tentokrát tady neproběhly žádný hlídky, ale dva chlapíci by neměli být konec světa. 6! Máš právo nevypovídat! Jenž vy, co jste malověrní, vy, co jste včera ba nevěřili. Chyba. Oho, jaká velká chyba to byla. Oh, chyba veliká to v skutku byla. Včera ba nevěři ti. Jaká to velká chyba. Kontro, ty ho teď neuvidíš, co? To je docela bazmekovina, věříš? Ty ho fakt neuvidíš. Ale víš co, teoreticky by to nemusel být problém. Padej sem.
Já jsem si říkal. Musíš ho ventilovat? Tohle 4 až 6. Ventilace, Ježíši Kriste, ventilace je 6 až 10. To je šílený. Ježíši Kriste, tam bylo uvnitř ten civil. Tam bylo uvnitř to háďátko. O tom se Jane nesmí dozvědět. Kmotro, ta extrémní destrukce je fajn, ale nemusí být zase tak extrémní. Tork. Jo. To víš, že jo. Yep. Tak a nějak jinak. Včera byl se šílený, už jsem ti to říkal. Nejvíc pozoruje terminal, takže by měl dostat štít. Jako pokud budou chodit takhle po dvou, jo, tak to je úplně v cajku. Říká to poslední slova slavný před smrti, já si to uvědomuji. Ale pokud budou chodit takhle po dvou, tak to je relativně v cajku, jo. Když jich začne chodit třeba pět, tak máme problémy. Což třeba u těch velmi obtížných misích si potom dovedu možná i představit. Protože oni často nemají ani pohyblivost na to, aby vběhli do nějakého krytí, tak potom jako... je těžký jich až nelitovat, jo. Ale upřímně potom, jo, jak mě dali zabrat tu minulou misi, tak žádná lítost mě ani nezbyla. To byla moje chyba, no. To byla moje zatracená chyba. To, že jsem se snažil tou blbou mapou proběhnout, místo toho, abych ji prostě srovnal se zemí. Jak jsem se snažil dělat ťap. Ak to nefunguje, vážení. Měj se, kmotro. Jsem chtěl říct, měj se, Tork, ale to můžeš ještě chviličku počkat. To znamená, ty ukonči svůj tah. OK. Padej. Tak ne, tak žádný hlídkování nebude, čera potřebuje tenhle spot. Jenom doufám, že terminal dokáže utíct, no. To je to, čeho se bojím. Proto dostala ten zatracený štít, jo. To je ono, přesně proto dostala ona a nikdo jiný. Terminuje mě jedno, že nemáš náboje. Černobe, prosím tě. OK, je to naprosto v cajku. Je to v takovém cajku, že se ani nedojdete přesedit, v jakém cajku, to je normálně, je to v mega cajku. To je turbo cajk tohle. A jak se vede sebranko, excelentní mise? Tak ne excelentní, ale bezchybná. Takhle to má vypadat. Vážení, ta policie a ta agrese, ono to skutečně jde dohromady. Ani nevíte, jak moc to jde dohromady. A každopádně sledoval jsem 90 dní do svatby. Jestli pamatujete, tak tam byl chlapík, co se jmenuje David. Je mu 60. Jel za jeho 27 letou ukrajinskou holkou, kterou v životě neviděl. Se kterou se 7 let bavil po chatu. Do který investoval $100,000. Suggest you had a role in the 2015 invasion. I know you ask, but you do not want to know. Just tell me this. Did you regret it? Any of it? Why do you think my dossier is sealed? That's not an answer. It is not the answer you want, but it is the answer that is best for us both. Víš co, kmotro, to je upřímně tak trošku pokrytecký, jo, protože když tebe se Axiom ptá na tvůj minulost, tak ho málem tady ukousneš. I přesto, že je pětkrát tak velký jako ty. Ale potom tady vyzvíráš od Verge. A nelíbí se ti, že on ti nic ne... Víš co, Verge, drž hubu, nic jí nedlužíš. Jsem rád, že nám tady vzniká aký drama. Ale... tak on jel do Ukrajiny. Za jeho 27 letou milenkou, kterou v životě nepotkal. Se kterou se v životě nebavil po telefonu. Za těch 7 let. Ale nějak získal její adresu, protože tehdy prej plánovali nějaký ten, plánovali nějaký výlet. Ze kterého se šlo, tak z toho měli i adresu. Tak on na tu adresu přijel. Samozřejmě, že tam nebylo. Samozřejmě, že tam byl 60-letý chlapík, co se jmenoval Anatoly. Ach, ta zoufalost.
Vergi, vítej zpátky. Chyběl znám. No, někde to stoupá, někde se to drží, někde to klesá. To znamená, hele. Hele. Koho můžeme vylepšit? Odemknout potenciál. Zvýšená pohyblivost to 1, uhejbání o 15. Vergi, zůstaň ještě chvilku doma. Chci odemknout tvůj pravý potenciál, chlape. To znamená... Máme nějaký intel? Nějaký intel máme. To znamená, kde nám chybí týmy? Tady. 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 Já se bojím, že když budeme přílišně hromadit ten intel, tak potom, co budeme mít všechny ty týmy, tak to bude k ničemu. Tohle je co? Tohle je intel. To znamená, intel je tady, tady. Intel je na dvou místech, tak to není za stolik, ne. Tohle je Elerium. Prachy, ale víte co, dejte mě ten intel. Co já si to tady budu odůvodňovat? Sekuritáci jsou intel, že jo? Jo, intel každý pátek. Jsem s nima. A znamená to teda, že budeme mít jeden tým na třetí úrovni, jak se odomkneme tuhle bazmekovinu. A tuhle bazmekovinu až budeme mít tým v každém okrsku, to znamená ještě dva týmy. OK. 75 kreditů. Což by taky bodlo, aby jsme mohli získat to lepší brnění, nebo ten intel. Kredity, tentokrát kredity, jo. Víte, jak se to říká, je dobrý nemít všechny vejce v jednom košíku. To znamená, jo. Takže takhle. Paráda. A tohle bude za 3 dny. Zase tohle konverzace. Tork, já vím, že jsi extrémní rasistický emzák. Já vím, že jsi prakticky vynalezla rasismus 2.0, ale prosím tě. Kredity. Minus 2 dny, nebo plus 2 dny vůči odhalení operace. To znamená, že by nás to šlo na jeden den. A minus 2 nepokoje. Nebo intel a 2 nepokoje tady. Já myslím, že ta volba je jasná. Tohle co? Získejte informanta, OK. Hele! Co probíhá tady? Nic co? To znamená, axiome, chlape! Co s tebou? Průlomový výbušiny, modulární adronidi, expertní týmy, které můžou být vylepšený na 3. rank. OK. Provej to. A my jdeme sem. Reclamation training spent a lot of time on hostage situations, so you know how it goes. Focus on any hostile who threatens your VIP. Get them to safety as soon as you can. Máš pravdu, šepote. Vím, jak to probíhá. Chceš pomocí ventilace zastřelit šmejda, místo toho vyhodíš dolů v tu celou dodávku. Jedno setkání, takže to bude docela nářez. Vyhodíš dolů v tu celou dodávku, ve které je hádí civil. Okno, dveře, ventilačka. OK. Zuru do toho, bando. Zuru do toho. Jako je pravda, že by to asi chtělo hromadit, Great Phoenix assaulted a water treatment plant and took a hostage. Keep that VIP safe. Hromadit nějaký kredity, nebo takhle, hromadit nějaký vylepšení na ty zbraně. Protože to zanedbávám. Nepřátelé, během průlomu působí 1 bod poškození míň. Úspěšný zásahy během průlomu omráčej. Hleme se, tah tyhle jednotky poskočí kupředu. Přesně, aby následovala za tahem předchozího agenta. Slova těžký, mozek pomalej. Poslední jednotka, která projde tímhle vchodem, bude ukořeněná na jeden tah, to je paráda. Všechny jednotky ale dostanou na jeden tah plus 25 k obraně. Všechny jednotky, které tudy projdou, dostanou plus 3 pohyblivost na jeden tah. Ventilačka, tork. Jo, ta se tím dokáže prosičit, dobře, tak jo. Tohle je docela solidní.
Přemýšlím. Je to těžký, ale přemýšlím. Pohyblivost, to by měla být kmotráze i brokovnicí. Opět přemýšlím, ale opět to je těžký. Terminal. Čerap terminal. Vy půjdete jako první. Protože čerap aktivuje ten jeho bazmek, aby stříleli do něj. Potom půjde Gmotra. Potom půjde... Tork? Pořádně nechápu tohle, ale víte co? Já nechápu spoustu věcí. To znamená... Terminal, prosím tě, zanalizuje. Kmotro. Jak myslíš? Jak myslíš, hele? Je to tvoje volba. Zůru do toho. Průlom! Nebo spíš ventilačka! Paráda. Těch 50 navíc k tomu... Těch 50 navíc k tomu kritikálu... Bude solidní. To bude extrémně solidní pro nás, mám takový pocit. To znamená, chodící šunka, legionář. Tahle hromada sraček. Paladin. Python. Dominátor. To je paráda. A když říkám paráda, tak tím myslím, že to je extrémně na houby. To aspoň něco. OK, to byla moje největší obava, byl jsem ochotný pro to risknout ty malý šance. Tork, ty bys mohla někoho přivítat. Paladin? Preto. Já myslím, že... Jo. Protože ty ho tím je znehybníš a to je docela fajn pro nás. Dejme tomu. Jsem popravdě čekal, že včera sežere všechno to poškození, nejenom od jednoho šmejda, ale dobře. OK, otázka je, jestli tady taky dostaneme posily, nebo jestli budeme mít pokoj. Bude přikořeněný, terminal, to by neměl být problém. Tak, čerabe, víš jak to je, chlape, začneme budovat trošku ekonomiku těch tahů, jo? Teda těch štítů. To jsou takový ty akcie a ty opce, víte jak to je. Ten pretorián bastard táhne jako druhej. OK, můžeme to hodit tak, aby jsme nezasáhli Tork. Oh bože. Ho, oh, exkome. Hej. Oh, já jsem to viděl, OK. Skvělý. Ten tam s tím čerabe. Bohužel to není ta trojka, která bude táhnout potom pretoriánovi, ale tak je toho život, ve kterém my žijeme. Následně. Kmotro, ty jsi tak neuvěřitelně daleko. To ani není vtipný normálně. Někdo by měl asi dostat team up, protože tahle situace je v skutku situace. Ze všech situací, ve kterých jsem kdy byl, tak tohle je definitivně jedna z nich. OK, dej toho Kmotře. Tak, a teďka, chlape. Ty nebudeš střílet, ty stejně nic nezmůžeš. Ty se budeš preparovat, ať táhneš o něco dřív, OK? Tak, Kmotro. Ty někoho nejspíš zventiluješ, hele, jak to tak vidím. Je potřeba začít ventilovat. Jako, jaká je šance, že zlikviduje toho pretoriána na tu ventilaci? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Má 6 až 10, musela by trefit minimálně za 9. No, je pravda, že granáty jsou zadarmo. Plasma out. Takže to by bylo tohle.
jako, dejme tomu. Já jsem zapomněl na ten jet! OK, Tork, víš co, už tě trošku chtěl taky. Už začínám chápat. Už začínám chápat tu lhadí cestu. OK, začali jsme budovat naši štítovou ekonomiku. Naši štítová ekonomika je zase v troskách, ale to nevadí. Čerabí začne budovat zpátky nahoru. Kooperace Čerabovi. Už pomalu začínám chápat ten balanc těch akcí tady v té chiméře. Trošku trvá, než úplně si zvyknu na tenhle pořadový bazmek, ale začínám chápat. Začínám chápat cestu chiméry. Tak jo, štítová ekonomika. Dneska nám to stoupá, budou velký dividenda. A Čarabe, ty máš tu pistoli, no, tak jako můžeš, no. Děkuju. Vidíš terminál, jak se to dělá. Motilní bazmek definitivně. Na Čaraba? Na Čaraba? Na mýho šílenýho chlapce. Já myslím, že tady to je upřímně jedno. Kdo z vás má méně zdraví? Počítání s Tomíkem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, ty máš štít. Ty máš tuhle kravidu. OK, OK, tady se nám něco začíná rýsovat. Což znamená... Což znamená tohle. Jenom prosím tě netref Tork, děkuju Čarabe. Jo no, už začínám chápat tu hadí cestu. Možná ne v takovém tom smyslu, jaký mi chápou ostatní lidi, ale začínám na tom něco chápat. Yep. Definitivně na tom začínám něco chápat. O, jen to zkus ty hromadu sraček. Sorry, že kleju, já vím, tohle je křesťanská videohra. Kmotro, dokážeš nás zbavit tý dvojky? To je těžko, viď? To ani náhodou, viď? To ale nevadí, viď? To nevadí. Půjdeš sem. Začneš už dibovat. OK, tak ne, no. Sorry, že ti říkám, co máš dělat, jak myslíš, hele. Jsi svobodná osoba, dělej si, co se ti zachce. Hele, jen do toho, pane legionář. Jediný, co to dělá, je, že Čerab je silnější. A ono to vypadá, no, že když mají ten kineťák, tak buď to ty nepřátelé mají hodně velkou šanci na zásah, nebo prostě nemůžou minout. Terminal. Ty by si do ní střelila, Tork by do ní střelila. OK. Přesunuj se ale sem, aby tě ten legionář neflanknul. Půjdeš ty k Čerabovi, jak ty jeho zatracený trubce. A... Máku, máme flashbang, ale... Co když přijdou posily? Já myslím, že se ho můžeme nechat. Štítová ekonomika. Jep. Začíná nám to stoupat. Všichni mají štíty. Ne, kromě Čeraba, kromě mýho chlapce. OK. Potom vytáhne Tork, ta se bude muset zbavit toho pudingu. Ta se bude muset zbavit týhle chudící hroudy. Opět, takhle vypadají všechny obézní lidi v létě. Protože obézní lidi mají tu vlastnost, že tajou. 2 až 3. Kdybychom to netrfili, tak by to bylo tragický. Takže nevím, jak moc to chci riskovat, ale dejme tomu. Já vám povím, jak moc to chci riskovat, vůbec. No ammo. Tak to většinou chodí, když ventiluješ, víš?
to znamená napisy. To je ono. Příští tak kontra může ventilovat. Víš co, kontrolu, já držím hubu. Já už ti nikdy nebudu říkat, ať prosím trefíš, protože ono to nefunguje. Jo, jsem rád, že jsme terminal posunuli odsaď. Jo no, ono to fakt vypadá, že když má někdo ale kineťák, tak nevýhoda je v tom, že oni ten kineťák nemůžou minout. Čera psílí každým momentem. Já se z toho normálně regulárně picnu. Ale regulárně se z toho picnu normálně. Tak my dokážeme bez chyby evakuovat VIP na takový nebezpečný cestě minulou misi. Ale nedokážeme trefit jednoho namakanýho chlapce. Za 6, to nestačí, čerabe, to nestačí prostě. Jo, ono to nestačí, čerabe, protože on má ten štít, chápeš? Ono to ale vypadá, že ten štít se nepočítá. K zemi, máš právo nevypovídat! Tvoje svaly budou použitý proti tobě. Paráda je, že na rozdíl od těch háďátek, aspoň nemusíme zocelovat. On ještě mrká. On ještě mrkal. Nemusíme zocelovat ty příčky v našem vězení, protože tenhle se mezi nima neprotáhne. To vám povídám na rovinu. Slithering. Jo. To víš, že jo. Hádám posily? Jep, už jsou na cestě. To znamená extrahovat, kudy? Řekněte mě kudy a já to provedu. Kudy mám? Jo, tudy. OK. Tork, ty můžeš jenom podřepnout, protože jsi dělala dvojtah? Počkej, ty můžeš podřepnout po dvojtahu, co to je za co to je za gravinu? Já to nebudu řešit. Hrajeme XCOM. Nebo to ne, to nepodřepnul ten chlápek, to jsi podřepla OK. Chápu. Občas nějaký způsob XCOMu je lepší nespochybňovat. Komotro. Prosím tě? Terminal. Je to tam? Získal bych ten achievement po druhý, ale tak já nemusím mít zase všechno. Čerabe. Hop. Jo, protože my musíme sem taky dostat to VIP, to je to. Víte co, proč štíty na 4 jednotky? Proč ne rovnou na 5? Tak, ty padej odsaď. A teprve potom se začneme starat o nás, OK? Jako definitivně, kdyby se člověk cítil, jak tady může zůstat do nekonečna. Pokud by ty posily chodily po dvou jenom takhle. A snažit se dostat na málo zdraví, aby mohl omráčit. A potom, aby... Dominátor. A potom, aby ty jejich těla mohl získat zpátky domů pro ten Intel. To by šlo tak strašně zneužít, že to ani není vtipný. OK, Tork odsaď neuteče, takže musíme ještě chviličku počkat. Takže tady bude probíhat ještě nějaký čekání, OK? To nemůžeš přitáhnout, jo? No dobře, Tork. Jak myslíš? Zatracený John Sektoid. Spíš bych kontrolu potřeboval, aby si zventilovala toho druhého gentlemana. Odsaď by se na něj dokonce viděla. Tak pojďme ventilovat. Pojďme ventilovat, Komotro! A že jsme teda ventilovali solidně. Čerabe. Čerabe. Nemyslím, že jsem někoho ve svém životě podcenil tak moc jako čeraba. Protože to je skutku šílený. OK. Takhle bychom teoreticky táhli všichni, než přijdou další šmejdi, ale problém je, že oni se nám vmísejí mezi ty naše tahy potom, no. To znamená, čerabe, pojď sem, kde jsi připravený evakuovat. Ale ještě neevakuuj.
Hoď na sebe štít, ještě chvilku počkej, okej? Okay? Protože já si chci vystít, že všichni skutečně dokážeme odsaď zdrhnout. Čas. To bys byl ty. Teďka. Prosím tě. Tork už se dostane. To znamená, že všichni se dostanou. OK. To znamená... O, ty prevíte. O, ty strašně hrozivý prevíte tam vzadu. Jasný, jo, Tork, prosím tě, ano, seš háďátko, já vím. Máš to těžký. OK, vmísili se nám mezi naše tahy, to je to. To je to, co jsem právě nechtěl. Ale myslím, že jinak to nešlo, protože Tork by se prostě nedostala ten tak, co jsme mohli evakuovat. Ale máme štíty, neměl by to být konec světa. To znamená, Čerap a Tork půjdou jako poslední. Kmotra půjde. Ne, my to stihneme úplně v cajku, podívejte. Kmotro, ty padej. Ještě než půjdeš, tak si můžeš z někoho vystřelit. Vystřelila si z něj pěkně. A mazej. A potom je prostě táhne terminu. A je to. Když s tebou vystřelím, tak tě to pořád nechá evakuovat. Víš co, prostě vypadneme. Nebudeme dělat kraviny, jo, nemusíme se z nich vystřelit. Já myslím, že touhle úspěšnou mizí jsme se z nich vystřelili víc než dost. Protože pokud se nepletu, tak jediný poškození jsme díky těm štítům utrpěli hnedka na začátku. Při těch průlomech. Jo no. Je to tam? Už začínám pomalu chápat tu strukturu té chiméra jednotky. Už začínám chápat, jak to tady jako vlastně funguje. Další dvě mise, hele, v kabátě. Říká se to tak, v kabátě. V kapse, že jo, v kapse. Buďte ticho, slova jsou těžký. The high quality of Grey Phoenix leadership is what keeps their people loyal. Disrupt their chain of command. Without leaders, their lower ranks will be more willing to talk. Okay. To znamená, fajn, hele. Your mind is... I have never experienced anything like it. Thanks, man. Good to know I'm a one-of-a-kind clone. You broadcast what you think, as you think it. Doesn't everyone? Rarely. Communication often requires layers of caution, self-delusion, and mutually agreed-upon deception. Sounds like a lot of work. I'd rather say what I mean so I can get to the important stuff. And that is? The sunrise, waffles, laughter, wood smoke, you know, living. I am beginning to understand. Bože. Čerap zní jako 19letá holka na Instagramu. Elerium je fajn. Já bych ale rád ten... Hele, my už se můžeme. OK. Takže vím, co provedeme příště. A to nám dá ty kredity na to lepší brnění. To jsem chtěl říct, že Elerium je fajn, ale chtěl bych ten... tu kreditáž. Dobře, tím pádem máme jasno. Naše tažení za účelem policejní brutality a korupce postupuje poněkud dobře. Doufejme, že to tak taky zůstane.